Základ všeho je používat prakticky kvalitní maso a používat koření, hlavně přírodní, nepoužívat tyhle ty umělotiny nebo prostě ty náhražky nepoužívat a prostě si s tím vyhrát. Já mám klasickou udírnu, kde udím dřevem, takže prakticky já se s tím, jak řekne lidově, se s tím i mazlím. No, zákazníci se hrozně vracejí, i ty hodně ty přespolní z dálky, prostě jezdí zákazníci z dálky, i kolikrát přijedou z Rakouska, protože tam se taky o mě i psalo, i v Bavorských listech se o mě psalo, takže taky prakticky, který jedou do Čech, tak se vždycky zastaví, najdou si to a zajedou a prostě mě to hrozně potěší, potěší mě to moc. Jo, ta práce mě hrozně baví a bylo by, kdyby, tak aspoň by bylo o 10 let míň.